Další příběh, který jsme pro vás natočili, se odehrává v Praze. Olgu Velihan, která je hlavní hrdinkou v dnešním dílu, zasáhlo během života spoustu tragických událostí. Po autonehodě, při níž zemřel její bratr, se dlouho zotavovala. O několik let později přišla další rána v podobě nejagresivnějšího karcinomu dělohy. Ten se podařilo vyléčit. O další dva roky později bylo zjištěno, že karcinom metastázoval do obou plic. Kamarádi, přátelé, příznivci Nové naděje, jsme v Praze, jsme v útulném bytečku, máme se tady, řekl bych, úplně blaze. A kdybych vám prozradil všechno to, co máme za sebou, tak byste mi tak trošku záviděli. Ale my toho máme taky hodně před sebou, protože je tady se mnou Olinka. Olinko. Zdravím všichni. Tak, řeknu na úvod, a to je důležitý, že byť žiješ v České republice 12 let už, nebo je to díl? Už to je 19 a bude 20. Ty už budeš slavit za chvilku 20. narozeniny. Přesně tak. Ale původem jsi z Ukrajiny. Já vždycky říkám, že z bývalého Československa. To taky ano. Protože na hranice jsme za války, to bylo Československo, tak jsme na hranici. Mhm. Ale jinak z Ukrajiny. Jinak z Ukrajiny. Což tady vlastně doma, což je podstatný, cítíš se tak, máš kolem sebe partu skvělých přátel. Kromě Lenky, která tady je, tak je tady Maruška. Potom i všichni, kteří sledují Novou naději, uvidí a ty o ní budeš určitě mluvit. Tak. Taky tady máme ještě jednu malou holčičku, která je schovaná a hraje si úplně vedle. Ale my si budeme povídat o tobě, o tvém příběhu. Úspěšná mladá žena. A teď řeknu schválně, chodící na podpatcích. Ano. A budu impertinentní, když budu říkat sportovně zdatná, bavil tě vlastně život, pohyb? Absolutně naprosto. Absolutně naprosto. Navíc si dělala práci, která tě hodně bavila, a potom přijde setkání se s realitou, která člověku změní plány. A bohužel ještě ve věku, když ten život vlastně jenom začíná. Ano. Ve 36 letech mi to vlastně začalo všechno. Můžu se zeptat, jak to vlastně celý začalo? Jak to Olga na sobě vlastně poznala, že se něco dělá? A začaly být problémy. Šla jsem na kontrolu a bohužel se zjistilo, že mám agresivní formu karcinosarkomu. Doktoři říkali, že takový nádor, jak jsem měla já, tak vydají jednou za 5 let a vydají to u žen, kterým je tak 70 až prostě po 70 letech, který mají nadváhu a tak. Takže nádor stáří. Nemohli doktoři prostě pochopit, odkud u zdravotně u sportovně založený ženy, protože celý život jsem cvičila gymnastiku, atletiku, a když byla autonehoda a měla jsem ulomeninu nohy, tak jsem profesionálně se sportem musela skončit, ale furt jsem prostě cvičila 2-3x týdně, jo, což teďkon to tělo mi za to i děkuje, jo, že mám sílu se léčit a, jak se říká, jít dál. Je vytrénované vlastně. Je připravené. Tak doktoři byli samozřejmě jako v takovém velkém šoku. No pak začala léčba, ale zastavilo se to, ale bohužel po roce a půl se mi to vrátilo do plic. Říkali ti tenkrát lékaři, že se to může vrátit? Ano, protože to je agresivní forma karcinosarkomu. Vlastně říkali mi takhle, že když se to nevrátí po roce a půl, tak bude vlastně doba třeba i 10 let. Ano, remise vlastně. Remise, 10 let. Ale bohužel po roce a půl se mi to vrátilo. A vrátilo se mi to do plic. A následovaly další chemoterapie, kterých už mám vlastně za sebou 31 a 32 ozařování. A pořád si zachováváš úsměv na tvář. Ano. Optimistickou mysl. Ano, ano.
To je nejdůležitější, protože když psychický člověk, samozřejmě to zhroutí každého člověka, jaký silný by prostě charakter neměl, povahu, jakou silnou by neměl, ale to prostě je informace, která by zlomila člověka nejenom v 36 letech, kdykoliv. Ale kdykoliv. Kdykoliv. A je jedno, jestli ženu nebo muže. Absolutně. Myslím si, že to prostě člověk musí střebat. Nicméně ta vnitřní síla potom dává, když tak mě oprav, pouze dvě varianty. Buď to nevzdáš, budeš bojovat, anebo to člověk vzdá. A říkám to tak tvrdě, jak to je. Ty jsi ten první člověk, ten, který to nevzdá, bude bojovat, má před sebou cíle a ještě rozdává dobrou náladu. Můžeš mi říct, jak to děláš? Dělám to tak, že povahově jsem takový silný, jako považuje se za silného člověka, jo. Takový trošku jako chlap v sukni. Což je důležité. Možná je to propojený tím sportem. Možná. A tou práci, kterou jsem vlastně dělala. Ta vytrvalost vlastně, jasně, to odhodlání, nasazení. Tak. Takže já bych prostě chtěla říct, že v žádném případě nevzdávat. Mě dávali fakt životu rok a půl. Díky bohu jsem tady 5 let. Takže v žádném případě nevzdávat. A je hodně důležitý, aby prostě ty rodina, blízký přátelé, jo, jako tomu člověku dávali psychickou podporu, protože mě velkou, obrovskou podporu dává moje rodina. Mm-hmm. A hlavně vnučka. Fakt, to je taková láska, že já si říkám, nesmíš umřít. Nesmíš. Musíš se dočkat a pak si zatancovat ještě na podpatkách u ní na svatbě. To je tvůj cíl, tvůj sen. To je můj cíl, to je můj sen. A ona mi dává fakt jako tu sílu, jako celkem kamarádi, rodina. Jasně. Kamarádku, tady jednu mám, kterou Marušku z Ukrajiny. To je, my neříkáme, kolik let se známe, my říkáme celý život. To je nejlepší, ano. A ta, i když na dálku, jo, tak psychicky vždycky byla podpora, vždycky. A teďkon, když se mi to zase po delší době vrátilo, tak má i možnost víc a jezdívá za mnou. To je super. Takové přátelství je samozřejmě cenné. To je, jak se říká, k nezaplacení. Ti, kteří sledují Novou naději, já jsem to říkal na začátku, Marušku uvidí, protože bude v prostřizích, v obrázcích. Musím říct, že je sladěna krásně zeleně, aby nám tam zářila, taková optimistická. Ale vím, že budeme mluvit ještě nejméně o dvou lidech. První člověk je paní doktorka. Ano. Tvoje paní doktorka. Moje paní doktorka, která se jmenuje Zuzana Donátová. Klobouk dolů. Já říkám, mě vesmír prostě má rád a Bůh miluje. Protože když jsem přišla k ní na léčení a řekla mi, že prostě, když se mi to vrátilo, řekla mi, že musíme pokračovat a chemo. A ta informace mě natolik byla jako položila na kolena, že jsem se říkala, stačí dost. Zase přijdu o vlasy, o který jsem vlastně už přišla 4x. Teď mi to vůbec nedělá žádný problém. Jo? Ona vyběhla za mnou, vzala mě zvlášť do jiné místnosti. Takhle mě vzala za ruky a říkala, Olinko, ne. Ani náhodou. Jdeme se léčit, budeme bojovat. Já nerada používám slovo bojovat, ale je to tak. Ale je to tak. Můžeme ho nahradit slovíčkem nevzdávat. Ona za mnou přišla jako prostě se svým vlastním dítětem. A musím říct, že díky její přístupu, jak i člověka, nejenom doktora, jo, já žiju. Ano. Protože tě motivuje, protože tě žene dál. Motivuje a hlavně to léčení, jo. Že ona prostě k tomu mému léčení
já věřím, že nejenom k mýmu a vím, přistupuje strašně seriózně. Má to prostě jako poselství. Já, víš co, já ti řeknu, já tady vím, že tady máme jedno anděla, dívej, jedno strašidlo za dveřma. Ano. To je ta zmíněná holčička jenom na vysvětlenou. My ji vůbec nebudeme rušit a vy jenom, abyste věděli, že tam je. Asi poslouchá tajně. Ale pojďme se vrátit k paní doktorce. Když je vlastně hnacím motorem lékař, je to vlastně dobře. Protože moc. Ty nemáš ani šanci, aby se to je jako vzdává. Ve škole prostě tak, taky. Musíš poslouchat. Musíš poslouchat. A musíš se učit. A od tu dobu prostě opravdu nedělám žádný svoji jakoby rozhodnutí, že ne, nebudu se léčit, nebo takhle. Poslouchám jen na slovo prostě. Věříš? Věřím hodně. Potom je, Olinko, že ti skáču do řeči druhý člověk, respektive třetí v našem pořadí. A my o tomto člověku budeme taky mluvit v příštím díle Nové naděje. To se váže k tvé nemoci, k tvým vlasům a ke tvé čepičce, kterou máš ano. Na hlavě. Já teďka už mířím k Lence. Jak jsi se seznámila s Lenkou? Jak k tomu propojení vůbec došlo? Kdo je Lenka? Z tvého úhlu pohledu. My jsme se seznali, Lenka. Lenka je strašně dobrý člověk. Má velké srdce a je talentovaná hlavně. Mm-hmm. Protože ona dělá takových věcí a je v tom dobrá. Fakt. A tady to, co se týče jako toho příběhu s tím kolibrikem, tak vlastně Lenka, když se zjistila, že jsem onemocnila, jo, tak chodila za mnou i do nemocnice, pekla mi ty různé zdravé věci, jo. A pak jsme řešili tu paruku, kterou mi zařídila. Já jsem se v ní necítila. Ona říká, Olinko, tak víš co, tak čepičku, tak mi přinesla čepičku. Bez kolibrika, jo. Normálně čepičku. A pak přišlo, říká, já bych na tom něco namalovala, protože ona umí, je výtvarně zdatná. Tak, přesně. A říká, kolibrika tam dáme. A takhle vlastně já jsem se stala prvním člověkem. První tváří. Čepičky s kolibrikem. A to jsou čepičky, které pomáhají. A to jsou čepičky, které pomáhají. A teď budu, prosím tě, hodně osobní. Mm-hmm. Je to tak, že člověk, když vlastně nemá vlasy, protože o ně přijde díky chemoterapiím, ozařování. Je ta čepička taky psychickou pomocí? Pro mě určitě. Pro mě velkou. Jak říkám, když jsem přišla poprvé o vlasy, jsem měla strašný stres, jo. Pak když mi řekli, že po druhý, tak já, ale už to mám po čtvrtý a vůbec mi to nevadí. Už ti to nepřijde. A všichni mi říkají, když nemám čepičku, že mám hezký tvar hlavy a že mi to sluší a porovnávají mě s různýma zpěvačkama, hlohlávýma a takhle, jo. Šine to konor a podobně. Tak, to když, v práci mi to takhle říkají, no. Jasně. Ale když, samozřejmě teď ne, protože beru léky, které prostě bohužel udělali s mým tělem to, co udělali, ale zaplať pan Bůh, nemusím brát ty léky do konce života a během nějaké chvilky se hodlám, chci a věřím, že vrátím do té formy fyzicky. Jakou vidíme na fotkách, které vlastně prokládají ten náš příběh. My jsme ti to i slíbili, že tam budou fotky vlastně z přednemoci, tak aby lidé si spojili vlastně tu osobu. A brzy doufám, že se dostanu zase, nedoufám, ale věřím, že se dostanu do té fyzické formy a vzhledový, a to, co jsem zvykla jako z těch spoustu let mít svýho života. A obuji si ty lodičky zase. A obuji si ty lodičky a půjdu na ples. Ta naděje, optimismus, která z tebe čiší, je strašně velká na to, co všechno máš za sebou. 4 negativní návraty, řekněme si na rovinu, není to úplně to, co by člověk očekával. Vždycky si přeje v duchu, aby to bylo už naposledy. Já ti to za nás přeju taky, ale
Oli, stejně na závěr. Na závěr. Ono mluvit o zdraví není ani až tak potřeba, protože člověk ví, že my tady nejsme jenom proto, že by to byl nějaký rozmar, že ta zdravotní komplikace tady je. Prognóza pro tebe zazněla už kdysi, nebyla lichotivá a ty jsi ji přebyla už několikrát. Tak. Je něco, co tě teď čeká v nejbližší době? Je. Před neskoro 3 lety ukončili studie jednoho léčení, kterému se říká chemoembolizace. Jo, což znamená, že to je cíleně zabíjí prostě buňky. Ano. Ty špatný. Jelikož v České republice ještě neexistuje to léčení, jako ten druh léčení, nebo jsou ještě i další varianty, další alternativy, jo, je to v Německu. A bohužel tam pojištění neplatí, člověk si musí platit všechno sám. Během 5 let už ty videje prostě fakt. Už se tenčí, nebo došli, tak. Už se tenčí, tak. I přes tu nemoc, i tak, snažím se prostě něco vydělat, pracovat a tak. Jo, takže znamená, že tam si to musím všechno platit a je to tam hrozně dráhý. Rozumím, ale je to naděje. Velká, obrovská. Je to šance. Protože když v minulém roce jsem byla na kontrole tam, tak mi řekli, že mám to v takové fázi, že dají se s tím hodně dobře pracovat. Rozumím. A budou dobré výsledky. Super. Takže by to nebyla, jinými slovy, léčba, která by byla s otazníkem, ale byla by s jasnou, dobrou prognózou. Samozřejmě, já se už nevylečím nikde z té nemoci. Já budu jenom čekat s čím další remise. Rozumím. Ale může být další, může být 10 let klidně. 10 let klidně. Tak, jo. 15. U tebe 20, protože, 30. Děkuji. Protože medicína hodně jde dopředu poslední dobu, jo. A kterou se vlastně kvůli tomu, že jsem nemocná, tak se tím hodně zabývám, hodně čtu, hodně studuju. Jak říká moje milá paní doktorka, že Olinkovi už můžete přednášet. A to je pravda. A nebo mi dělat asistentku. Ale je pravda, že ty si nás do nemoci zasvětila natolik, že i vlastně to, co si lidé přečtou u tvého příběhu, aby některé věci ještě víc pochopili, tak vlastně jsou z tvého pera, z tvých úst a ty psát umíš úplně výborně. Děkuju. Olinko, já ti za sebe, za nás, za všechny dobrý lidi popřeju hodně štěstí, protože štěstí je nositelem vlastně i toho dalšího, to znamená pozitivní mysl, pohledě asi kolibříka. Popřeju ti hodně zdraví, alespoň tak, aby se proměnilo na tu dobrou dobu, která ti dá odpočinout. Velice děkuji, to bych moc potřebovala. A pak ti přeju ještě jednu věc. Ano. Aby si brzy mohla koupit nový lodičky a mohla si je nasadit na nohy a mohla si zase tancovat. Děkuji, to si moc přeju. Přátelé, to je příběh Olinky a na mě už je jenom poprosit vás, požádat vás, abyste jí pomohli. Protože každá pomoc pro každého člověka, to není jenom o té pomoci, ale je to taky o tom, že vlastně přinášíte kus dobra mezi lidi a toho dobra mezi námi teď poslední dobou moc není. Dejte Olze naději, pošlete ji, pokud můžete, jakýkoliv příspěvek a to podstatné, pokud vám to váš rozpočet nedovolí, tak alespoň příběh sdílejte. A já vám za to strašně moc děkuju. Tvá nová naděj neusíná, nejde spát. Tvá nová naděj je tu s tebou, neměj strach. Tvá nová naděj 1000krát přijde a další šanci může dát. Zítra ti další šanci může dát.